Víc než 40 milionů korun má letos stachově vyhrazeno na investice. Nejvíc peněz je určeno na místní komunikace respektive na jejich opravy. Na špici pomyslného seznamu je dokončení v loni zahájené rekonstrukce ulice Karolíny Světlé a potom kompletní oprava povrchu cesty v ulici Školní. Oprava této komunikace se připravuje už několik let. A město Tachov má zpracován plán oprav, nebo dlouhodobý plán oprav komunikací ve městě a vzhledem k tomu, že tato rekonstrukce je poměrně náročná, tak teda přišla na řadu v letošním roce. Potřebných úprav by se měla dočkat také ulice Prokopa Velikého, přesněji tedy její část. Víceméně teda celá tato akce je zaměřena na bezpečnost chodců v prostoru okolo Lidového domu. Nový chodník se bude letos stavět i v ulici Petra Jelemnického. Jedná se o úsek od stavebnin směrem na míto. Tato akce už je taky dlouhodobě připravována a vzhledem k tomu, že teda jsme požádali letos o dotaci, tak předpokládáme, že jednak teda bychom mohli dostat nějaké dotační peníze na to, ale i kdyby jsme je nedostali, tak se tento chodník letos bude dělat. Hned několikrát se v kapitole Investic objevuje například také veřejné osvětlení. S jeho opravou se počítá v Oldřichovské ulici a pak je to vybudování nového osvětlení v prostoru ulice Palackého a Sládkova nahoře směrem na dlouhý újezd. Řádově miliony korun jsou v rozpočtu vyčleněny na pořízení výřivek v krytém bazénu. Ty jsem chtělo město instalovat už v loni. Do výběrového řízení se však přihlásila jen jedna firma, soutěž proto musela být zrušená. A mezi tím se teda vyskytla havárie na střeše, takže dostala přednost, dostalo přednost odstranění té havárie. Nicméně ta, ta zakázka je neustále připravená a do konce měsíce bychom chtěli tuto zakázku vyhlásit. V rámci letošních investic se ale nebude jen opravovat či budovat. Připraveny jsou také hned dvě demolice. Jedna se týká bývalé truhlárny v Panenské ulici, druhá pak z chátralého objektu pod sídlištěm Rapotínská. Kde bývala dřív ubytovna. Tachov by se letos samozřejmě rád pustil i do dalších akcí. Jejich realizace je však podmíněna ziskem dotací, o které je už zažádáno od Loňska. Konkrétně se jedná o úpravy zámku tak, aby zde mohly být zřízeny výstavní prostory a také prohlídková trasa pro turisty. A druhá akce to je vybudování rozhledny na vrchu Vysoka. Informace o tom, jestli byly žádosti úspěšné, by měly být zveřejněny nejpozději v průběhu března.